Vydali jsme je by u speciálního mikulášského speciálu. Tak já jdeme na to. Tím, jak jste dali hranice, přes který lidi nemůžou nějakým způsobem, nemůže ani obejít, ani překročit ty vaše hranice. Konečně jste si totiž udělali prostor sami na sebe, konečně se začínáte rozmazlovat, milí ryby. Plánujete si věci, které vás konečně naplňují, které vás činí šťastnými. Když se někdo chce honit s nějakým stresu, v nějakém spěchu, vy se na to už ani nekoukáte, zaklepete na čelo maximálně, uděláte nějaký tohleto gesto, něco, ale s vámi to vůbec nehne. Konečně jste super, v klidným, uvolněním, spokojeným a rozpoložený. Je to super nálada. Plánujete si vzdělávání, cestování. A jeden z vás tady plánuje i nějaký speciální rituál. Ten rituál vyjde. Mocná kouzla a mocná přání jsou. Hezká čarodějka, co cítím skrýt. Žádný nováček, že? No, tak to je informace pro jednoho z vás ještě tady k tomu. Konečně jste zpracoval nějaký chaos, který se kolem vás děl. To nějaké popichování. Lidi jsou ve stresu, lidi tohleto všechno. A vy jste z těch starých zajetých kolejích totiž těch lidí. Vy už se totiž toho neúčastníte. Tam jste totiž dali. A přesto tohle není moje, já tam dávám prostě hranici. A teď jste úplně v pohodě. Super, milí ryby. Konečně. Do tohohle stavu jste se potřebovali konečně dostat. Protože i v tomhle stavu jste těžce nad věcí. To není o tom, že byste si teď sedli a byli líní a nic prostě jakoby nedělali. To děláte pořád dost. Pořád toho děláte hodně. Ale děláte to ve svých energiích, děláte to pro sebe, pro ty svý nejbližší, na kterých vám záleží. A konečně totiž cítíte v tom, že i když to děláte pořád stejně, máte pocit, že vám to rychleji. Že to najednou ve svý podstatě tak snadný. Kdybyste pomalu nic neudělali. Tolik energie, tolik pozitivního. Hlavně vás to naplňuje. Konečně to má pro vás nějaký smysl. Není to, že tam hledáte stříhat nějaký dvanáctky a stříhat nějakého metru. To bylo pro vás strašně objevující. Tohle to je o svobodě. Konečně. Já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly. A budu se těšit u dalšího výkladu. Zase někdy příště.